Já, co vám trvá tak dlouho, oni jsou mají všichni pásky. Anička, pokud se máš? Tkanička? To mám rád. Já hádu, je to hezky. To nehádej kouky. Ondro, zeno. Až tam. To thank you.
Vidíš, že jsou? Vyhráli? Je, už jste tady. Kam vidíte? Od vás? Už jste vyčeli z boku? Já jsem je zabil, vyzadil. A ještě jednou. Já jsem to dala přemýšlet.